Měření ulici SNP, kde je základní škola, provádí strážníci na základě žádostí od Komise místní samosprávy, stejně jako další místa. Měříme teda hlavně u základních škol a jsou to například místa, kde není chodník, nebo jsou místa, kde dochází k ohrožování účastníků provozu vysokou rychlostí vozidel, a všechny tyto požadavky právě procházejí od občanů přes Komise místní samosprávy. Aktuální seznam míst vždy schvaluje Policie České republiky a na každý další kalendářní rok dochází k upgradeu těchto míst, zda jsou vhodná, případně se objevují nová místa. Strážníci samozřejmě nedělají jenom měření rychlosti. Tato práce je takzvaně okrajová naše. Měření rychlosti, kontrola červený a zákazy vjezdu jsou jedny z mála přestupků dopravy, kdy se věnujeme kontrole vozidel v pohybu. Pak samozřejmě je to kontrola špatného parkování, překážky silničního provozu a další. Měření dochází, dá se říct, 3x-4x týdně podle možností a samozřejmě i podle klimatických podmínek. V Hradci Králové máme k 50 místům, kde se měří rychlost. Dá se říct, během dne se dají zvládnout 3, 4 až 5 míst. V daném úseku strážníci měří hodinu a půl, dvě. A v tuto dobu, kdy změří, ta dochází k velmi výraznému sklení dopravy. Řidiči si samozřejmě všimnou, že tam je hlídka, že tam měří. V tu dobu tam je klid dopravě, řidiči uberou a má to samozřejmě i preventivní charakter, takže nejenom vybrání pokut od těch hříšníků, ale i celkově prevence té ulici.